Všechny vítám na dnešním webináři, který pořádáme vlastně primárně k novým podmínkám programu Nová zelená úsporám, které budou platit od září letošního roku. Ty webináře jsou dohromady 4, 2 tento týden, bytové domy a výměny zdrojů v rodinných domech a potom příští týden jsou 2 webináře, jeden věnovaný rekonstrukcím a výstavbě a ten poslední ostatním obnovitelným zdrojům. Já jenom upozorním, že dnešní webinář bude nahráván, takže potom bude možnost si zpětně, kdo bude mít zájem, ten webinář vlastně pustit, bude zveřejněn na našich webových stránkách. Moje jméno je Zbyněk Drbal, budu primárně tady přednášet program Nová zelená úsporám. Dnešní vlastně webinář s tím, že se týká vlastně výměny zdrojů v rodinných domech, tak tam samozřejmě s tím souvisejí i kotlíkové dotace. K tomu tedy bude přednášet kolega a ještě 2 kolegy máme na chatu, takže ti budou odpovídat online na vaše dotazy. Samozřejmě i na konci pak bude i prostor na nějaké dotazy přímo, pokud se nezvládnou zodpovědět v tom chatu. V té první části tedy se budeme věnovat kotlíkovým dotacím, takže já už předávám slovo kolegovi Bohdanovi Polakovi a poprosím tedy o prezentování nové vlny kotlíkových dotací. Dobrý den, já vítám všechny, děkuji Zbyňku jako za úvod. A nebudu dlouho zdržovat a přejdu prezentaci, jenom chviličku jako nasdílím. Jenom poprosím o zpětnou vazbu, zda prezentaci jako vidíte. Ano. Jo, super. Ano, vidíme. Díky, díky moc jako všem jako z éteru. Já nevidím, nevím proč. Ježiši, a to já nevím. A nevím, kdo jste. Ale... Dobrý den. Tak teď nevím. Nevím, s tím vám asi jako úplně jako nepomůžu, když tak jako předpokládám, že ta prezentace, když tak potom jako bude jako dostupná, jak říkal kolega Zbyněk, jak teda vlastně jako prezentaci jako nahráváme, tak bude jako i možnost si poslechnout, tak není asi jako problém potom jako všem účastníkům jako zaslat jako výstup z dnešní jako diskuze. Má prezentace asi jako bude jako krátká, jako nebudu dlouho zdržovat, protože taková ten program jako NZU je, řekl bych, už jako převzal jako tu velkou jako štafetu v oblasti jako zdrojů. Nicméně stále tady jako máme kotlíkové jako dotace. Kotlíkové dotace jako aktuálně nebo od toho roku 2021 pro nízkopříjmové domácnosti. Tak já krátce shrnu nějaký jako aktuální stav, co se nám vlastně už jako v období od roku 2014 jako povedlo. Já si myslím, že toho není jako úplně jako málo. Aktuálně vlastně jsme jako na úrovni někde 105 a kousek tisíce vyměněných jako starých kotlů, jak teda jako v těch prvních jako 3, řekněme jako starých vlnách jako operačního programu životní prostředí, tak vlastně jako nově v té 4. vlně, kdy jsme od roku 2022 vlastně začali jako cílit na nízkopříjmové jako domácnosti. Proběhly tedy 4 vlny dotací. Ten proces asi ten, kdo už jako na tomto jako semináři jako je, tak jako ví, že vlastně jako probíhá prostřednictvím jako krajů, kdy Státní fond životního prostředí alokuje prostředky z operačního programu životní prostředí jako směrem k krajským jako úřadu a ty jsou potom jako našimi jako partnery a vašimi jako partnery pro přidělování jako dotací. Aktuálně jsme vlastně
už rozdělili směrem ke krajům skoro 16 jako miliard a jak už jsem jako říkal, od toho roku 22 jako cílíme na nízkopříjmové jako domácnosti. V těch prvních třech vlnách jako dotací, které byly pro všechny, někde v těch prvních vlnách jsme podporovali vlastně jako i třeba kombinované kotle jako biomasa a uhlí, což už teď v tom fokusu jako aktuální situace jako zdá se jako věc, která jako je hodně jako vzdálená, nicméně v těch prvních třech vlnách se nám podařilo podpořit 100 a kousek tisíc starých neekologických kotlů, jako jejich výměn. Proběhla v minulém jako roce čtvrtá vlna dotací pro nízkopříjmové jako skupiny obyvatel. Zatím evidujeme necelých jako 5 000 vlastně výměn. Pokud se na to podíváme trochu detailněji z pohledu jako jednotlivých jako krajů a typů podporovaných zdrojů, tak vlastně zásadně jako převládá jako podpora tepelných jako čerpadel i teda v té oblasti těch nízkopříjmových, což pro nás jako je trochu jako překvapením, nicméně jsou to tvrdá jako čísla, která dostáváme jako z krajských jako úřadů. Ten stav v téhle chvíli je 15 000 podaných jako žádostí, jak jsem říkal, necelých 5 000 již zrealizovaných, 53% z toho tvoří jako tepelná čerpadla, 36% kotle na biomasu a v té první vlně, nebo čtvrté první, pro ty sociálně slabé jako skupiny byla možnost žádat i o plynové kondenzační jako kotle a tam jsme jako někde na úrovni 11%. Co se týče nějakého zhodnocení jako čísel, tak tím lídrem je určitě kraj Moravskoslezský. Tam samozřejmě zase se to odráží, že vlastně jako pro něj jako byla stanovena jako ta nejvyšší alokace. Nicméně kraj Středočeský, jako Olomoucký, Zlínský, Královéhradecký, to jsou opravdu jako lídři, co se týče objemu a počtu podaných žádostí. Tak. Já tady zmíním jeden termín a to je 1. září 2024, kdy vlastně je to tam jako posun toho minulého jako termínu jako v rámci zákona o ochraně ovzduší a to je jako zákaz provozu starých kotlů jako na tuhá neboli jako pevná jako paliva, to je kotlů, které jako neplní třetí jako třídu z pohledu jako definované normy, to znamená, tady jako znova apelujeme, že je to pravý čas jako na výměnu kotle. Nová vlna kotlíkových jako dotací nám se jako podařilo nějakým jako způsobem jako vydiskutovat, nějaké peníze jako zbyly, získat dalších 1,7 jako miliardy na podporu nízkopříjmových jako domácností v rámci operačního programu jako životní jako prostředí. Naše představa, že to mohlo být cca dalších 15 000 vyměněných jako kotlů. Jak už jsem říkal, opět jako cílíme na, řekněme, ty zranitelné domácnosti, které bychom jako mohli zahrnout do balíčku takzvané energetické jako chudoby a je to vlastně jako stejná cílová skupina jako v rámci jako NZU, to jest sjednotili jsme vlastně jako podmínky na definici těch zranitelných jako domácností, to znamená, že jsou to domácnosti, kde jsou jako lidé pobírající starobní invalidní jako důchod a domácnosti, které pobírají příspěvky na bydlení. Potom jako ten další jako segment, o tom bude hovořit pan kolega jako pan ředitel Drbal, a to jsou domácnosti, které jako nespadají do této definice. Tak, základní jako parametry té, řekněme, druhé výzvy pro sociálně jako slabé, stále jako platí, že podporujeme výměnu jako starých kotlů jako na pevná jako paliva, která nesplňují parametry třetí nebo vyšší jako třídy z pohledu jako příslušné jako legislativy. Způsobilost výdajů je definována od 1. ledna 2021, což je termín, který definuje programové období jako v rámci ESI fondu, v rámci operačního programu jako životní prostředí, to znamená každý, kdo v tom mezidobí mezi 1. ledem 2021 a vyhlášenými jako výzvami v rámci jednotlivých jako krajů
vyměnil zdroj a splní jako parametry, o kterých si tady povídáme a které budou dále šířej definovány v rámci jednotlivých výzev jako krajů, může požádat o podporu i zpětně. Ten aktuální stav v téhle chvíli, my jsme v měsíc zpátky, měsíc a půl vyhlásili jako výzvu jako pro kraje, to, o čem jsem jako hovořil, že krajské úřady jsou našimi jako partnery, kdy my jim předáváme jako ty balíčky jako peněz. Každý kraj už v téhle chvíli jako má vydáno rozhodnutí o poskytnutí jako dotace, nebo minimálně jako je administrativně jako na cestě, to znamená má alokované prostředky, o které si jako řekl, a předpokládáme, nebo dohoda s kraji je taková, že do konce jako září letošního jako roku každý kraj vyhlásí vlastně jako výzvy na podávání jako žádostí jako v rámci kotlíkových jako dotací pro, řekněme, sociálně slabé skupiny. Nejblíže k tomu, já jsem si tady ještě od kolegy jako nechal jako vytáhnout nějaké aktuální jako termíny, 26.6.23 by měl vyhlašovat Jihočeský jako kraj, 31.7.23 Moravskoslezský, Karlovarský kraj 15.8.23 a jak jsem říkal, ostatní kraje by měly vyhlásit do termínu 29.9.2023. Tak, kdo může žádat? Je to v zásadě jako stejné, jako to bylo v té první vlně pro sociálně slabé, to znamená vlastníci rodinných jako domů a trvale obývaných rekreačních jako objektů, kteří, řekněme, z našeho pohledu jako jsou ohroženi energetickou chudobou. Ta definice energetické chudoby nebo sociálně slabých jako skupin se hodně zjednodušila oproti jako té první, jako čtvrté jako vlně kotlíkových jako dotací, kde musely být jako definované jako příjmy na rodinu, na byt, na barák. Tohle jako všechno jako padlo, jdeme cestou opravdu jednoduché jako interakce jako mezi váma, jako náma a možností jako získat podporu. To znamená, žadatel a všichni členové domácnosti pobírají ke dní podání žádosti starobní důchod anebo invalidní důchod třetího stupně, to je jedna definice, nebo žadatel nebo některý člen domácnosti v období od 1.1.22 do doby podání žádosti o dotaci pobíral příspěvek na bydlení a není nutné, aby ho pobíral po celou dobu, to znamená od toho 1.1.22 do podání jako žádosti. Zde to vnímám jako opravdu jako zásadní zjednodušení a řekněme srovnání těch podmínek s kolegy z Nové zelené úsporám, z NZU Light. Tak, podporované typy zdrojů, tam vypadly plynové zdroje, plynový zdroj, plyn už jako není pro nás jako úplně jako kamarád s ohledem jako na situaci Ukrajina, Rusko a já si myslím, že asi jako není jako potřeba o tom déle hovořit. To znamená, jako podporujeme výměny kotlů v bytových jednotkách s vlastním zdrojem vytápění a trvale obývaných rekreačních objektech. Té definici, o které jsem jako hovořil, kdy maximální dotace na kotel biomasu s ruční dodávkou paliva, včetně akumulace, je 130 tisíc, kotel na biomasu s samočinnou dodávkou paliva 130 tisíc a tepelné čerpadlo maximální dotace 180 tisíc. Ten procentní strop je definován jako na úrovni 95%. Tady se jako zastavím, ano, jako je to taková jako mediální zkratka, dáváme až 95, nicméně samozřejmě ta cenová jako progrese aktuálně asi jako není jako úplně jako reálné, aby jste získali až těch 95%, nicméně si myslím, že ta míra podpory je pořád velmi zajímavá. Žadatelé budou moci využít jak financování ex post, to znamená vyplacení dotace až po výměně zdroje, tak i zálohově, tedy před výměnou zdroje. Tyto jako podmínky potom budou definované v krajských jako výzvách. Obecným jako cílem, o kterém jsem už jako hovořil, je zjednodušit jako cestu k novému zdroji, tak aby ta komunikace mezi váma, krajem a náma byla co nejjednodušší a mohli jste maximálně jako rychle instalovat nové zdroje. Tak, dokumenty potřebné k vyřízení žádosti, je to asi jako velmi podobný jako formulář, který už je tady jako od roku 2014 v nějakých jako obměnách.
s tím, že příjem žádosti bude jako vždycky zajištěn jako na elektronické jako úrovni. Snažíme se zjednodušovat, ale zase s ohledem jako na některé požadované jako parametry, které jako musíme jako vykazovat jako v rámci komunikace s kolegy Evropské komise, tak jako nemůže to být úplně jako žádost na 4 jako řádky. Nicméně pořád si jako si myslím, že ta žádost je velice jako jednoduchá, což takhle opravdu jako desítky jako tisíc podaných jako žádostí jako v minulosti. Doklad o kontrole technického stavu a provozu původního zdroje tepla, ten nám slouží vlastně jako k definici toho, že aktuálně zdroj, který vytápí rodinný jako dům, je vhodný jako podpoře v rámci kotlíkových jako dotací. Doklady prokazující vlastnický vztah nemovitosti, opět asi jako nic jako nového. Doklad prokazující nízkopříjmovost, a to je, to jsou ty dvě úrovně, to je potvrzení prokazující čerpání jako důchodu, anebo čerpání příspěvku na bydlení. Určitě je fotodokumentace stávajícího kotle napojeného na otopnou soustavu a kominové jako těleso, to znamená alespoň jako minimální snaha z naší strany eliminovat, řekněme, jako pokoutné jako žádosti na přilepené zdroje v objektech, které jsou nebo nejsou využívány jako k bydlení, ale tak, tady asi nebudu pokračovat jako v další argumentaci. A potom při doložení realizace je nutné prokázat ekologickou jako likvidaci původního jako zdroje. Tak. Já uvedu dva kontakty, jeden kontakt jako na mě a jeden kontakt na Petra Kincla, který je takovým za mě jako hlavním jako naším jako garantem té komunikace a nastavení kotlíkových jako dotací jako v rámci mého jako odboru. A tím se asi rozloučím a samozřejmě jsme připraveni diskutovat vaše otázky. Děkuji a přeji hezké, ale dnes jako hodně teplé odpoledne. Děkuji. Tak já děkuji za prezentaci. Předpokládám, že kolegové stíhají odpovídat zatím na chatu. A já bych vlastně hned navázal vlastně prezentací vlastně obdobnou, ale podmínkami v programu Nová zelená úsporám, které budou platit od září. Tak doufám, že vidíte prezentaci. Ano. Tak děkuji. Tak v podstatě program Nová zelená úsporám, tak jak běží vlastně dneska, tak jenom začnu vlastně obecně. Ten současný program bude příjem žádostí ukončen vlastně posledního června. V 15 hodin, to znamená, bylo to už deklarováno dopředu, že to bude tedy posledního června, k tomu upřesňuji, že to bude ve 3 hodiny, je to z nějakých technických důvodů, kdyby nastaly potíže, protože těch žádostí teď, jak se blíží ten konec příjmu, tak přibývají, takže na to upozorňuji, že to bude 15 hodin a do té doby je možné teda podávat žádosti za současných podmínek. Pak bude technická přestávka, která se týká pouze příjmu žádostí. To znamená, ty žádosti, které již budou podané, tak administrace běží stále stejně, nic se tam nemění, tam žádná přestávka není a stejně tak se technická přestávka netýká programu Nová zelená úsporám Light. Ten poběží vlastně stejně, ten příjem se nezastavuje. Takže týká se to pouze programu Nová zelená úsporám. Tak já na začátku také mám pár statistických dat, tak jak se vlastně vyvíjí současný program Nová zelená úsporám od roku 2021, to znamená od toho října, kdy byl spuštěn, tak my vlastně k dnešnímu dni máme skoro 140 000 žádostí, na opravdu enormní množství. Samozřejmě prim
prim hraje, hrajou obnovitelné zdroje, to znamená fotovoltaika a výměny zdrojů. To znamená, co se týče té výměny, tak z toho počtu máme téměř 30 000 žádostí na výměny zdrojů tepla na vytápění. My vlastně jsme tu výměnu zdrojů plnohodnotně spustili vlastně až v tomto programu od roku 2021. Předtím tady byly ty kotlíkové dotace, které pokrývaly vlastně všechny výměny. Takže toto jsou data opravdu až od toho října. A myslím si, že i tady to číslo je velmi, velmi slušné a myslíme si, že od toho září ještě vzroste, protože se tam rozšiřuje ta možnost výměny dalších zdrojů tepla. Co se týče z těch nejzajímavějších vlastně zdrojů, o které je zájem, tak jsou to tepelná čerpadla. To znamená, z těch 29 tisíc je téměř 25 tisíc žádostí na tepelná čerpadla a pak vlastně ten zbytek dělají ty ostatní zdroje, jako jsou kotle na biomasu, případně nějaké lokální zdroje. Takže o tepelná čerpadla je v tuto chvíli vlastně největší zájem. Co se týče obecně programu, tak ten program Nová zelená úsporám je zaměřen na rodinné domy a bytové domy, to znamená ten rezidenční sektor, kde mohou vlastně žádat žadatelé nejenom na výměnu zdrojů tepla na vytápění, ale komplexně je zaměřen vlastně na snižování energetické náročnosti rodinných a bytových domů. A současně s tím samozřejmě je možné žádat na instalace obnovitelných zdrojů výměny, zdrojů tepla na vytápění, další adaptační a mitigační opatření v reakci na změnu klimatu. Plus samozřejmě je tam podpora pro stavebníky rodinných a bytových domů, kde je možné žádat na výstavbu domů v takzvaném pasivním standardu. Takže to je jenom pro představu, kdo všechno může žádat programu Nová zelená úsporám. Co se týče těch novinek od toho září, tak kdo zná program Nová zelená úsporám, tak ví, že dneska máme vlastně dvě výzvy. Jednu rodinné domy, druhou bytové domy. Od září to bude rozděleno na 5 výzev. Co se týče rodinných domů, tak tam je ten základní program, tak jak ho vlastně znáte dneska. Tam ten systém toho programu se nemění, tam ten zůstává vlastně stejný. K tomu přibyde vlastně druhá výzva, která má marketingový název Opravdu po babičce, která bude primárně určená na rekonstrukce vlastně rodinných domů, kde bude nějakým způsobem dotace vyplácena zálohou. A bude si moct k té rekonstrukci žadatel nakombinovat další opatření. Ta výzva je zatím v přípravě. Myslíme si, že někdy na přelomu června, července by se podmínky zveřejnily. Ale jinak podmínky klasického programu jsou již zveřejněny. Bytové domy budou mít 3 výzvy. Opět základní program, tak jak je dneska, ten bude pro vlastníky vlastně domů fyzické a právnické osoby. Zde bude také ta podpora novostaveb. Pak je speciální výzva pro SVJ a bytová družstva, to znamená pouze pro tento typ žadatelů, kde bude pro tento segment vlastně možnost, nebo bude tam záloha, to znamená, bude se vyplácet dopředu 100%. A je zde také navýšená podpora pro nízkopříjmové domácnosti a sociální byty. A poslední výzva pro bytové domy je pro veřejnou správu, to znamená obce, kraje, příspěvkové organizace. Tam tím, že se vlastně jedná o nějaký obecný zájem a většinou jsou to byty, kde je nájemní bydlení s regulovaným nájemným, tak tam ta podpora je vyšší, to znamená jsou tam vyšší jednotkové dotace a i vyšší míra podpory. Samozřejmě zůstává program Nová zelená úsporám Light, kde plánujeme do budoucna rozšíření i pro bytové domy. Bude to pravděpodobně na výměnu oken v bytových domech, v takových, kde už ten dům je zateplený, ale třeba ta nízkopříjmová domácnost neměla finanční prostředky se zapojit do té výměny třeba oken v té své bytové jednotce.
tak tam vlastně umožníme z programu Nová zelená úsporám Light dovyměnit vlastně ta okna těmto domácnostem. Takhle vlastně je rozdělen ten program, ten koncept vlastně zůstává zachován, nic nebouráme, zachováme vlastně ten systém rozdělený na 4 oblasti podpory, to znamená zateplení, výstavba, obnovitelné zdroje a další opatření plus poslední část jsou bonusy. O těch pak vlastně budu mluvit ke konci. Co se týče vlastně finančních zdrojů, tak financování bude z modernizačního fondu, kde je připraveno 55 miliard korun na ten začátek. Pokud by se vyčerpaly ty finanční prostředky, tak jsme samozřejmě připraveni je navýšit. Co se týče způsobilost výdajů, tak tam my vlastně zachováváme tak, jak je to v současné výzvě. To znamená, je tam ta způsobilost od 1.1.21, to znamená pro všechna opatření i pro výměny zdrojů tepla na vytápění je způsobilé výdaje od 1.1.21. Příjem žádostí bude od září 23 to spouštění, protože se jedná o pět výzev, tak bude asi pravděpodobně postupně, nebude to všechno v jeden den, ale bude to rozděleno za sebou. Co se týče základních vlastně změn oproti současnému programu, tak je to vlastně, zůstává 50% míra podpory pro ty standardní výzvy pro rodinné a bytové domy. Vyšší míra podpory je u výzvy pro bytové domy ve vlastnictví obcí a veřejné správy. U NZU Light tam je ta podpora až 100%, to znamená, to je maximální míra podpory, na kterou může žadatel dosáhnout. Co je novinkou, tak dotační bonusy, v současné době jsme je vlastně započítávali do té míry podpory, nově jsou vlastně nad rámec, to znamená, žadatel pak ve skutečnosti tu míru podpory může mít vyšší, protože se mu k té dotaci připočítají ještě bonusy. To je určitě novinkou, tak my jsme vlastně zachovali ty jednotkové dotace u všech oblastí podpory, výjima u zateplení, vlastně, které v současné době se jmenuje komplexní, to znamená to nejvyšší, tak aby vlastně cílíme a chceme nějakým způsobem motivovat ty žadatele, aby se zamýšleli nad tím a dělali ty komplexní renovace a rekonstrukce a zateplení svých domů. To znamená, tam byla ta jednotková dotace navýšená zhruba o 30%, takže ten žadatel vlastně tím, že je motivován k té celkové renovaci, nově se bude jmenovat optimální, tak na to samozřejmě cílíme a k tomu chceme ty žadatele vést. Tady upozorním vlastně u toho zateplení na to, že je tam předepsaná barevnost fasády, to znamená, pokud někdo bude žádat na zateplení nebo výstavbu v pasivního domu, tak je tam předepsaná barevnost fasády z vzorníku, který je zveřejněný na webu. Je tam 300 barev, je to NCS vzorník a musí si ten žadatel vybrat z tohoto vzorníku barvu fasády. Případně pokud by nechtěl využít, chtěl by prostě jiný design, jinou barvu, tak musí využít služeb architekta a musí tedy architekt navrhnout jinou fasádu. Co je novinka a týká se to, tedy netýká se to výměny zdrojů tepla na vytápění, ale ostatních opatření obnovitelných zdrojů, tak lze žádat i do novostaveb. To znamená, způsobilé jsou výdaje, které budou i před kolaudací toho domu, to doposavat nebylo. Dosud musely být všechna opatření realizována až do dokončených domů, to znamená po kolaudaci. Nově tedy všechna opatření realizovaná před kolaudací jsou způsobilá. Je tam samozřejmě podmínka, která zůstává, že to opatření nesmí být započítáno v průkazu energetické náročnosti budovy pro stavební povolení, protože v tom případě je to zákonná povinnost, kterou musí žadatel splnit a o tom na ní nelze žádat. Tak co se týče dalších změn a podmínek, tak to už se týká vlastně výměny zdrojů.
tak vlastně nově byla zařazena výměna plynových kotlů. To znamená, je možné žádat i na výměnu plynových kotlů. Já pak budu o těch podmínkách mluvit dále. Je tam tedy umožněno žádat pouze na tepelné čerpadlo. To znamená výměna plynového kotle za tepelné čerpadlo. A druhou podmínkou, která tam je, tak je tam povinná vlastně aspoň částečné zateplení toho rodinného domu. O tom pak budu mluvit podrobněji. Byla navýšena podpora na tepelná čerpadla země voda s plošným kolektorem. Tam vlastně jsme vyslyšeli to, že vlastně ta tepelná čerpadla, ta realizace je nákladnější o nějaké zemní práce, které navýší tu cenu toho tepelného čerpadla, takže tam byla dotace navýšena. Pozorním na to, že co se týká, pokud by někdo žádal v kombinaci opatření, tak v pořádku, ale adaptační a mitigační opatření, jako je dešťovka, zelené střechy, nabíječky, tak zde nelze žádat samostatně. Vychází to ze zdroje financování, který neumožňuje financovat opatření, která negenerují úsporu energie, tak nelze je financovat samostatně, ale pouze v kombinaci. Co se týče bonusů, tak ten systém bonusů zůstává stejný. Je tam kombinační bonus za více opatření, to znamená, když žadatel realizuje více opatření, navyšuje se částka za každé další realizované opatření. Zůstává bonus pro zvýhodněné regiony, environmentální bonus pro zateplení a výstavbu a nově v bytových domech jsou zvýhodnění pro sociální byty a nízkopříjmové domácnosti. Co se týče elektronizace a podávání žádostí, tak tam vlastně to probíhá už dneska. Novinka, kterou určitě chci zmínit, tak je využití bankovní identity, to znamená naplno dneska nám funguje bankovní identita, takže pro přihlášení do informačního systému je možné využít napřímo bankovní identitu a je to určitě velké zjednodušení pro ty, kdo z vás znají, jak se muselo přihlašovat do informačního systému dosud. Jinak jsme se snažili samozřejmě při té přípravě podmínek nějakým způsobem zúžit ten rozsah předkládaných dokumentů obecně. Tady zmíním, že u všech oblastí podpory se nebudou dokládat účetní doklady a doklady k úhradě. To znamená, již žádné faktury nechceme dokládat do žádosti, pouze je žadatel musí mít u sebe pro případ nějaké kontroly. To znamená, pokud přijede kontrola, měl by tedy předložit faktury za to dané opatření, ale již se nebudou dokládat do žádosti. Tak, teď tedy k samotnému tématu, který je tedy výměna zdrojů tepla na vytápění, tak vlastně je to nějakým způsobem doplnění těch kotlíkových dotací, které jsou pro nízkopříjmové domácnosti, tak program Nová zelená úsporám je otevřen všem, to znamená samozřejmě primárně je určitě výhodnější, co se týče dotačních částek, tak žádat v kotlíkových dotacích, kdo tam může, tak to znamená, tomu to doporučujeme. Nicméně, kdo tam neplní ty podmínky nějakým způsobem nebo tam nebude moci žádat, tak může využít program Nová zelená úsporám, ten je otevřen vlastně všem. A ty zdroje, které tedy měníme, tak jsou stejně jako v kotlíkových dotacích kotle na pevná paliva nižší než třetí emisní třídy, to znamená ty jedničky, dvojky. Tady už to bylo řečeno, je ještě poslední možnost je vyměnit. Určitě dobrou je ji využít, protože od 31.8.24 již kotle 1 a 2 nesmí být v provozu. Takže tady a pak už samozřejmě ta výměna z dotace nebude možná. Takže tady určitě doporučujeme výměnu. Z dalších zdrojů, které tedy podporujeme jako výměnu, tak je elektrické vytápění za tepelné čerpadlo, podporujeme výměnu lokálních topidel na pevná paliva, kotlů na topné oleje a novinka, která je také výměna plynových kotlů a topidel za tepelná čerpadla. Podmínkou zde je, že ten plynový kotel musí být starší 20 let, to znamená, žadatel musí prokázat, že ten kotel je
starší než 20 let. To prokázání samozřejmě je možné různými způsoby, ať už je to vlastně fotografie štítku, kde je uveden rok výroby, může to být nějaký záruční list, může to být faktura o koupi toho kotle, může to být třeba revize spalinové cesty, kde bude uveden ten typ toho kotle. Takže těch možností je více. My zase připravujeme do otázek a odpovědí nějaký přehled, co za doklady by to mohly být, ale není tam striktně řečeno čím, ale žadatel musí tedy prokázat to stáří toho kotle, čili v první fázi tedy měníme kotle starší 20 let. A tady upozorním právě na tu podmínku, která u té výměny plynových kotlů je, a to, že ten rodinný dům, kde bude ta podpora, kde bude ta dotace možná, tak musí být zateplený, to znamená, musí mít třídu průměrného součinitele prostupu tepla obálkou budovy v rozsahu A až D. To znamená, musí mít nejhůře Dčko tak, aby mohl žádat v programu Nová zelená úsporám. S tím samozřejmě, s touto podmínkou u plynových kotlů se vlastně byla tato podmínka zařazena i u elektrokotlů, to znamená výměna elektrického vytápění a plynových kotlů, tak tam bude ta podpora pouze, když bude ten dům mít třídu průměrného součinitele postupu tepla obálkou budovy A až D. Lze to doložit průkazem energetické náročnosti a nebo protokolem vlastně výpočtu toho průměrného součinitele prostupu tepla podle vyhlášky buď 78 starší, pokud je ten průkaz ještě platný, anebo 264. Možná vysvětlím, proč ta podmínka tam je. Je to vlastně, proběhlo po nějaké diskuzi a je to z toho důvodu, aby jsme nehnali v podstatě lidi do výměny plynových kotlů jenom proto, že je to nějakým způsobem teď moderní a nikdo nechce plyn a chce tepelné čerpadlo, ale ono v těch starších rodinných domech mnohdy by se mohlo těm lidem stát, pokud není ten dům zateplen, protože ne pro všechny rodinné domy je to tepelné čerpadlo vhodné, tak se může stát, že u nezateplených domů bude nakonec ten žadatel s tepelným čerpadlem platit za energie víc, než když zůstává u plynového kotle. Takže to je ten důvod, je to určitá i ochrana těch lidí, aby se nejdříve zamysleli nad tím, jestli měnit plynový kotel za tepelné čerpadlo, anebo se spíše zamyslet nad tím, jestli ty peníze neinvestovat třeba z programu Nová zelená úsporám Light nebo Nová zelená úsporám spíše do zateplení toho domu a snížit energetickou náročnost toho domu. Ta podmínka toho zateplení nebo splnění toho průměrného součinitele prostupu tepla té třídy A až D není povinná, pokud je žádost podávána v kombinaci. To znamená, pokud žadatel žádá společně se zateplením, tak nemusí prokázat, že tam má minimálně to Dčko. Tam bereme automaticky, že ten dům tedy zatepluje, takže tam to tepelné čerpadlo pravděpodobně vhodné bude. Takže to jsou vlastně zdroje, které od září budeme měnit. Co se týče požadavků na nové zdroje, tak tady my máme vlastně u tepelných čerpadel stanovenou energetickou třídu A++ nebo lepší. Ta třída může být splněná pro nízkoteplotní aplikaci, což bylo jako dosud. A nově tam vlastně bylo přidána i středně teplotní aplikace. Vlastně rozšířil se ten okruh těch tepelných čerpadel, která mohou být nebo na které může být žádáno. Ta středně teplotní aplikace je třeba vhodná pro méně zateplené domy, kde je starší otopná soustava, takže tam pak jsou vhodnější tato tepelná čerpadla. U kotlů na biomasu tam je ta třída A+ nebo lepší povinná a povinnost vlastně u kotlů na biomasu s ručním přikládáním paliva je akumulační nádrž, čili to je podmínka.
Co se týče lokálních zdrojů, tak tam požadujeme třídu A+ u sálavých a teplovzdušných a A++ u lokálních zdrojů s teplovodním výměníkem. Nově byla zařazena také individuálně stavěná kamna, to znamená taková tak kachlová, ale nemusí být jenom kachlová, ale pokud jsou stavěná kamnářem a splní podmínky, které máme uvedeny v závazných pokynech, tak i tento zdroj podpoříme jako lokální zdroj. Co se týče tepelných čerpadel, tak tady upozorním na jednu věc, že nejsou podporována tepelná čerpadla s vrty, to znamená země voda s vrty a voda voda. Ta podmínka tam zatím takto je, určitě se ještě přes léto bude o ní diskutovat. Je to z důvodu určité ochrany spodních vod, takže bylo to vlastně diskutováno a ta podmínka tam takto byla dána, ale jsou hlasy, vlastně, které jsou proti tomu, abychom tyto čerpadla také podporovali. A určitě ta diskuze proběhne a je možné, že se tam ta tepelná čerpadla vrátí. Ale v tuto chvíli tepelná čerpadla s vrty a voda voda nepodporujeme. Tak co se týče těch částek, tak jak už jsem říkal, tak ty jednotkové dotace zůstaly vlastně stejné. To znamená tady vlastně i pro porovnání s kotlíkovými dotacemi, kdo může, tak by měl zažádat v kotlíkových dotacích. Je ta dotace určitě výhodnější. To znamená, kotle na biomasu mají dotace 80 tisíc a 100 tisíc korun. Lokální zdroje, to znamená i včetně individuálně stavěných akumulačních kamen, 45 tisíc korun. Tepelná čerpadla, vzduch, podle toho, jestli jsou pouze na vytápění nebo na vytápění a ohřev vody, tak tam je to rozděleno vlastně 60 tisíc, 80 tisíc. Ta tepelná čerpadla, kterých je v tuto chvíli nejvíce, vzduch, voda, 80 tisíc a 100 tisíc korun. Potom je tam ta podpora, pokud se žádá na tepelné čerpadlo a je propojeno s fotovoltaikou, to znamená má vlastně nějaké chytré řízení fotovoltaiky a tepelného čerpadla, tam je dotace 140 tisíc korun a jak jsem říkal, byla navýšená dotace na tepelná čerpadla země voda s plošným kolektorem, tam ta dotace může být až 140 tisíc korun. Takže to jsou ty dotační částky vlastně s tou mírou podpory 50% a případné bonusy, které by byly třeba v kombinaci, tak se počítají nad rámec těch 50%. Takže to jsou v tuto chvíli ty dotační částky. Co se týče těch bonusů, tak tam vlastně zůstal zachován ten kombinační bonus, který je 10 000 za každou kombinaci. To znamená, pokud žadatel žádá zateplení a výměnu zdroje, má dotaci plus 10 000, pokud k tomu přidá ještě fotovoltaiku dalších 10 000 a tak to se to nasčítá nad rámec. Další bonus je ten environmentální, ale ten je jenom pouze pro oblast zateplení a výstavba až 30 000 korun. A potom je tam vlastně bonus pro vybrané regiony. V tuto chvíli vlastně v současném programu je tam bonus 10% pro strukturálně postižené kraje, to znamená Karlovarský, Moravskoslezský a Ústecký kraj. A od září ta podpora je ještě rozšířena o hospodářsky a sociálně ohrožená území, která jsou vymezena v akčním plánu strategie regionálního rozvoje. To je ta mapka s těmi červenými oblastmi. Takže tam jsou některé oblasti se shodují s těmi kraji a přibyly tam ještě nově další oblasti. Takže to zvýhodnění je pro více regionů. Samozřejmě automaticky se napočte podle toho, jak se zadá adresa nemovitosti, na kterou je žádáno, tak se automaticky ten bonus připočte. Ten seznam těch obcí opět máme zveřejněný na stránkách Nová zelená úsporám, takže je možné se tam i podívat na ten seznam těch obcí. Tak, co se týče klasické administrace, tak vlastně podání žádosti probíhá elektronicky přes náš informační systém a co se týká
To znamená, ta žádost se nevyplňuje v papíru, ale pouze v tom informačním systému. A co se týká těch vlastně dokumentů, které se dokládají, tak my cílíme na fotodokumentaci, to znamená fotodokumentace stávajícího zdroje, fotodokumentace nového zdroje. Samozřejmě pokud je měněn stávající spalovací stacionální zdroj, tak tam se také dokládá, stejně jako v kotlíkových dotacích, ten doklad o kontrole technického stavu a provozu toho stávajícího spalovacího zdroje. A vlastně na závěr společně s fotodokumentací toho nového zdroje se dokládá závěrečná zpráva o montáži, to znamená zpráva o instalaci toho zařízení podle našeho vzoru, kterou vyplní ta realizační firma. Jinak vlastně a plus ekologická likvidace toho stávajícího zdroje. Čili nic jiného vlastně nepožadujeme. Vlastně o dotaci lze žádat vlastně před realizací, v průběhu nebo po realizaci, s tím, že dotace je potom vyplácena po dokončení. Samozřejmě jiné to pak bude v té výzvě opravdům po babičce, kde společně se zateplením, když se bude žádat na výměnu zdroje, tak bude dotace zálohou. Co se týká vlastně toho samotného podání žádosti, tak vlastně už jsem říkal, bankovní identita dneska velké ulehčení, podává se přes náš informační systém, může si žadatel podat žádost sám nebo může podat zprostředkovatel, to znamená třeba realizační firma, dneska celkem vlastně běžné. Tak možná ještě jednu věc, kterou jsem nezmínil na začátku, u té podpory v rodinných domech, tak vlastně v té definici rodinného domu jsou nejen klasické rodinné domy, ale jsou tam i rekreační objekty, kde zůstává podmínka jako dosud, že je možné žádat na rekreační objekty, kde ten žadatel má trvalý pobyt 24 měsíců před podáním žádosti. To znamená, musí doložit, že tam opravdu má trvalý pobyt, nejenom, že tam bydlí, ale má tam trvalý pobyt. To zůstává vlastně stejné. Tak ještě vlastně kontakty na naše krajská pracoviště, pokud máte dotazy, tak každé krajské pracoviště dneska má infolinku, kam je možné se obrátit s dotazy. Kolegové vám je ochotně zodpoví, případně je možné navštívit krajské pracoviště přímo na místě nebo využít vlastně náš webový formulář na stránkách, kde je možné také žádat, také jakoby poslat dotaz a my na ně ho odpovíme. Takže to je vlastně veškeré informace, které vlastně jsem tady sděloval. Závazné pokyny, nové podmínky, současné podmínky jsou zveřejněny na webových stránkách novazelenauspora.cz, takže tady je možné se dočíst, najít si všechny materiály. Dáváme tam i otázky a odpovědi, tak jak nám chodí, takže vlastně všechno se dá dočíst na našich webových stránkách. Tak v tuto chvíli je to z prezentace všechno. Já možná nyní se zeptám kolegů, jak to vypadá s dotazy a případně můžeme zodpovídat přímo dotazy tady vlastně online, pokud tedy jsou a budou. Takže myslím, že rádi zodpovíme. Dobrý den, dotazy jsou asi ty, co byly v chatu doteďka podaný, tak jsou zodpovězený, takže asi můžeme přejít na nějaký dotazy z publika. Ještě tady teda jeden nový dotaz teď přibyl zrovna, ten poslední. Tady je dotaz teda, prosím o informace ohledně trvalého pobytu, pokud chci rekonstruovat starý dům, který jsem letos koupil, musím tam mít trvalý pobyt. Takže trvalý pobyt je podmínkou jenom u rekreačních staveb. Jo? Pokud je žádáno na rodinný dům, na stavbu, která je zapsaná jako rodinný dům, anebo dochází ke změně té stavby jiného druhu na rodinný dům, tak tam ten trvalý pobyt není požadován doložit.
Tady dokdy je v plánu mít otevřenou výzvu, kterou vlastně otevíráme v září příjem, jestli je to do roku 25. Asi tohle to nedokážeme teď přesněji říct, protože samozřejmě ten plán je dlouhodobější, ale během těch let může dojít k nějakým dalším úpravám podmínek, které asi nebudou úplně ten program celý přetvářet, ale můžou se týkat technických parametrů a nebo výše dotace a podobně, takže jako ten program určitě bude dlouhodobě běžet. Nakonec celá zelená úsporám tady běží v podstatě už od roku 2009 a měla by běžet pravděpodobně aspoň do toho roku 2030, ale samozřejmě s nějakými změnami postupnými. No, tady já jenom doplním vlastně, že tak jak od toho září plánujeme, tak tam ten horizont vlastně nějaký rok 2030, tyhle ty podmínky vlastně teďka, co jsou, tak byly vlastně 2 roky, dělala se nějaká vlastně obměna i na situaci, která vlastně nastala. A takže myslím si, že jak říkal kolega, ten program je dlouhodobější a bude vlastně běžet dlouhodobě. Těch finančních prostředků si myslím, že je dostatek a je vnímán i ten program pozitivně, co se týče úspor i toho zaměření. Takže tady si myslím, že problém není. Pak je tady další dotaz na fotovoltaiku své pomocí. Ono teda chci říct, že těm obnovitelným zdrojům a fotovoltaice bude věnován vlastně ten jeden z dalších seminářů, ale jinak tedy v podstatě tady píše, že tedy nebude mít ten žadatel faktury za práci, ale bude mít potvrzený uvedení do provozu odbornou firmou. V zásadě, pokud ta firma za tu instalovanou fotovoltaiku veme příslušné garance, tím, že potvrdí ten protokol, že je v pořádku ta fotovoltaika instalovaná a bude ta firma mít i to oprávnění k instalaci fotovoltaických zdrojů. Tam jako upozorňuji, že to je podmínka zákona, že ten fotovoltaický systém musí být instalován vlastně pracovníkem, který má příslušné oprávnění. Tak pokud tedy ta firma tyhle ty garance převezme, tak v podstatě žádat může. Seznam obcí podporovaných s těmi bonusy najdete na stránkách vlády. Ono je to vlastně součástí dneska nějakého vládního dokumentu. Když si otevřete naše závazné pokyny pro žadatele, tak tam ten odkaz je také uveden v poznámce někde pod čarou, takže dohledáte to. Jinak, jak bylo uvedeno, tak systém by měl ty bonusy potom dávat automaticky, pokud ta nemovitost bude v té příslušné oblasti, tak by tam ten bonus 10% měl být automaticky připočítán. My ten seznam budeme mít zveřejněný také na našich stránkách. Nevím, jestli už je teď, ale kolegové, vlastně, co mají na starosti weby, tak už to určitě připravují, ten požadavek, kdy jsme dávali podklady. Takže v nejbližších dnech bude i ten seznam vlastně zveřejněný na našich stránkách. Pak je tady dotaz k výměně kotlu na třetí třídy, jestli se plánuje, tak zatím nejsou k tomu žádné informace, takže my jsme předbíhali, takže bohužel nedokážeme říct, jak to bude v budoucnu. A asi, že by se prodlužovalo to období provozu těch stávajících kotlů nižších tříd, asi na to taky to není, to je záležitost Ministerstva životního prostředí jako takového, my k tomu žádné informace nemáme, že by někdo něco takového plánoval prodloužit. Myslím si, že asi to prodloužení současné je to maximum. Pan ředitel Polák nám k tomu určitě řekne. Dobrý den, ahoj. Já jsem na to odpovídal jako soukromně i panu tazateli, že zatím opravdu jako nepředpokládáme, že by se podporovaly výměny zdrojů potom jako řekněme jako deadlineu, o kterém jsem jako hovořil. Zároveň jako jsme v intenzivní komunikaci s kolegy jako z Ministerstva životního prostředí, odboru ochrany ovzduší a opravdu jako nepředpokládáme, že by ten termín byl dále prodlužován. Jo, děkuju. Pak je tady dotaz, lze žádat zároveň v NZU Light a NZU na jeden objekt, například
prvním vyměním okna a pak ještě zateplím. Podmínky to nezakazují, vlastně tam pouze nelze to, že by bylo žádáno na stejné konstrukce, to znamená, že pokud já mám nějakou fasádu zateplenou v programu NZU Light, tak už na to stejné zateplení nelze žádat, nebo třeba navýšení toho zateplení v normálním programu NZU. Zároveň tedy upozorním i na to, že vlastně to opatření, které se zrealizuje v tom programu Light, tak už nelze potom započítat jako další úsporu do posudku pro program Nová zelená, pro ten normální. Musí to být vlastně už třeba uvedeno jakoby stávající stav toho objektu. To znamená, že to sníží o něco tu dosažitelnou úsporu a v některých případech by to mohlo mít vliv na to, že ta výsledná dotace vyjde potom o to nižší, jo, že nebude dosažená vyšší oblast podpory, takže tam je potřeba i uvážit, jestli to opravdu je výhodné takhle kombinovat. Tak. Dobrý den, bude-li měněn plynový kotel za tepelné čerpadlo, bude se dokládat doklad o likvidaci kotle. Pokud jde o program Nová zelená úsporám, tak tam je předkládána zpráva o instalaci a pokud ten kotel převezme k instalaci ta firma, která tu instalaci nového zdroje provádí, tak v podstatě tu likvidaci nebo převzetí toho starého kotle k likvidaci potvrzuje ta firma. Pokud by to si to zařizoval žadatel nějak extra, že by mu to ta firma nepotvrdila, tak potom by měl mít ten doklad o likvidaci. Tak, pak je tady ta výjimka. Je dotaz, dá se v zásadě říci, že je z hlediska výše dotací lepší s žádostí na dotace na rekonstrukci rodinného domu počkat do září, než nyní žádat do června. Tady asi v zásadě jde o to, o kterou oblast podpory máte zájem a případně jaké kombinace dalších opatření by se tam mohly vyskytnout. Rozhodně výhodnější jsou ty komplexní renovace, pokud vychází oblast podpory nyní komplex v nové výzvě je přejmenována na optimální, tak tam ta podpora je poměrně výrazně navýšena, takže tam se zřejmě vyplatí počkat s tím podáním žádosti až na září. U těch ostatních oblastí podpory těch nižších, to znamená menší rozsah zateplení, tam by měla ta podpora vycházet v podstatě rovnocenná. Může tam být nějaká malá odchylka vlivem zase, jak říkám, těch kombinací s dalšíma opatřeními, ale nebude to tak zásadní rozdíl jako té nejvyšší oblasti. Pak další dotaz je ohledně výjimky z fotodokumentace u těch dříve realizovaných výměn zdrojů. Ta výjimka v podmínkách zůstala, ale upozorním, že třeba že stále bude potřeba nějakým způsobem doložit třeba u těch plynových kotlů to stáří. Pokud tam nebude možnost nafotit ten výrobní štítek, kde by bylo uveden rok výroby, aby bylo možné doložit, že v okamžiku, kdy byl ten kotel měněn, tak už byl starší 20 let, tak to bude nutné prokázat nějakým jiným vhodným dokladem. Jo, je to na straně žadatele, jestli takový doklad najde, jestli ho má nebo nemá. Pokud ho nebude schopen doložit, tak nárok na tu dotaci nevznikne. Tak. Já jenom upozorním, že ta výjimka zůstává pro výměny před 1.10.21. Není to posunutý, jakože proběhly před zářím 23. Jo, protože ta podmínka vlastně platí pořád stejně. My fotodokumentaci chceme už od 1.10.21 vlastně. Takže že tam se vlastně ta podmínka nemění, jenom se rozšířil okruh zdrojů, které měníme. Jo, takže není to tak, že když někdo dělal před zářím 23 výměnu, tak nemusí mít fotky, musí. Tam je to, když ji dělal před 1.10.21, kdy jsme fotodokumentaci nechtěli. Ale dneska vlastně už 2 roky, nebo necelé 2 roky chceme fotodokumentaci. Takže tam to zůstává. Děkuji za upřesnění a doplnění. Pak je tady dotaz k oblastem komplexe optimál na požadavky.
tak ty jsou v podstatě rovnocenné, tam ke změně nedošlo. Tak eventuálně potom ohledně těch podmínek třeba pro zateplování rodinných domů bude ten příští seminář, takže tam už tak o tom můžeme potom diskutovat podrobněji. Tady další dotaz. Lze žádat o dotaci na plynový kotel za tepelné čerpadlo zpětně? Tedy je to asi myšlená teda výměna plynového kotle za tepelné čerpadlo, jinak jako nové plynové kotle nejsou podporovány. Zpětně žádat lze, to už tady vlastně bylo řečeno v těch předchozích dotazech. A bude se muset u plynových kotlů dělat revize. My nové plynové kotle nepodporujeme, takže tam není důvod v rámci té likvidace plynového kotle dělat nějakou revizi, aspoň z naší strany. Tam nevím, jako... Tak jestli je nějaký další dotaz? Dobrý den, můžu mít dotaz takhle z pléna? Ano. Vy už jste to zmínil, já se zeptám na to tepelné čerpadlo země voda z vrty. Říkal jste, že možná ještě dojde ke změně. V procentech dokážete to odhadnout? Anebo nějakou argumentaci? Rozumím tomu správně, že dneska to bylo možné žádat dotaci podle té staré před tím září s tím hlubinným vrtem a od září už to nově nejde. Tak bych se chtěl zeptat, proč a jak tu šanci vidíte, že by to ještě se mohlo zachovat pro nějaké další rozhodování? Jako nedokážu říct procentuálně, co vím, tak určitě přes komoru obnovitelných zdrojů energie probíhají nějaká jednání na úrovni ministerstva životního prostředí právě na možnost té podpory. Ten zákaz nebo ta nepodpora byla vlastně z toho důvodu nějaké určité ochrany spodních vod, které by mohly být narušeny z důvodu těch vrtů. Takže to byla vlastně ta, proč to bylo vlastně vyškrtnuto. A to znamená, takže ještě jako přes léto ještě dochází k nějakým diskuzím, čili od září by to ještě eventuálně mohlo být změněno, jo? Pokud se vlastně na nejvyšší úrovni rozhodne, že by se to tam vlastně ta podpora vracela, tak to by bylo asi pravděpodobně, jestli se to stihne od září, jako. Ale nedokážu říct, jak ty jednání probíhají na vyšší úrovni, než jsme my tady. Já rozumím. Tak ono to asi by smysl dávalo, no. Ale rozumím, že těch zájmů tam je víc, no. Pokud chcete zajistit tu dotaci na takovéhle tepelné čerpadlo, víte o tom, tak je nejlépe podat si tu žádost už nyní do konce června. Protože teď to podporovat ještě lze a žádat můžete ještě předměněnou. On tam má zase není ten titul, ten plynový kotel, že, jestli se nepletu. To není aktuální. Protože, jo, protože vy od září přidáváte titul plynový kotel, nahrajte ho tepelným čerpadlem, ale říkáte, vyhazujeme tepelné čerpadla z vrty. Takže... Jo, ano, to já už rozumím. No. Tak to potom v podstatě se uvidí, jak dopadne to jednání, pak teprve budeme vědět, jestli to půjde. Tak rozumím, děkuji. A paní Rajchová má ručičku zvedlou. Tak, mikrofon, jestli si zapnete mikrofon. Tak. Ano, tak. Slyšíme se? Ano, ano. Tak, dobrý den, já jsem se ještě jednou chtěla zeptat na tu výměnu těch plynových kotlů za tepelná čerpadla. Pokud tam nebude povinnost ta revizní zpráva a zákazník bude mít špatně nafocený ten plynový kotl, to znamená, že nebude mít vyfocený štítek. Je to možné uznat i bez toho štítku toho kotla, aby jsme zjistili vlastně, jak je starý ten kotel plynový? Tak já odpovím tedy, jak už jsem uvedl, pokud bude žadatel mít nějaký jiný dokument, kterým to věrohodně doloží to stáří kotle, tak tím nahradí ten štítek. Ono je pravda, že ani některé kotle to na těch štítkách ten rok výroby nemají přímo uveden. Je tam třeba jenom výrobní číslo, v kterým to je zakódovaný, takže tam může být to prokazování taky komplikovanější. Třeba bude nutno se dotázat toho obchodního zastoupení výrobce,
a podobně, ale pokud má třeba k dispozici fakturu, že ten kotel koupil před 20 lety nebo nějaký doklad o instalaci, tak by to ten štítek mohlo nahradit. Pak je tady ještě upřesněný ten dotaz k těm revizím plynových kotlů. Revize plynových kotlů jako takový ve smyslu revize jako nejsou pravidelně vyžadovány, aspoň tedy pokud jde o kotle instalované v rodinných domech, takže tam ta povinnost dokládat revize pravidelné jako u těch kotlů na tuhá paliva, ten doklad o kontrole kotle není. Takže ani nebudeme vyžadovat dokládat extra. Dobře, děkuji. A pak tadyhle, jestli to platí i ta podpora na výměnu plynových topidel VAV za tepelné čerpadlo, ano, je tam uvedeno, že je tam podpora poskytována jak na výměnu plynových kotlů, tak na těch topidel. Samozřejmě i pro ta topidla bude platit, že bude nutno doložit, že mají to stáří těch 20 let. Tak další dotaz, pořízení, paní Šindelářová, pořízení průkazu energetické náročnosti, jestli je uznatelným výdajem. Předpokládám tedy, že průkaz energetické náročnosti z hlediska programu je vyžadován pouze vlastně pro opatření v oblasti A a B, to znamená zateplování stávajících staveb a pro novostavby rodinných domů, takže tam samozřejmě ten odborný posudek, jehož součástí ten průkaz vlastně je, tak způsobilým výdajem je. Možná tady je naráženo na to, že máme požadavek v případě výměny plynových kotlů a elektrokotlů za to tepelné čerpadlo doložit třídu energetické náročnosti obálky budovy. A tam je tedy možnost použít platný starý průkaz, to znamená, který byl vlastně už dříve třeba pro jiný účel vypracován na tu obudovu podle vyhlášky buď to starší 78 z roku 2013, anebo té aktuální 264 z roku 2020. Po případě je tam možno třeba zpracovat jenom ten vlastní to zatřídění té obálky budovy, pokud třeba nechcete zpracovávat kompletní průkaz. V takovém případě by se to zahrnout do těch způsobilých výdajů toho opatření té výměny zdroje dalo. Ale u jiných oblastí podpory tam není důvod to podporovat extra. A současně tedy platí, tady pak se ptá user 5, ve starých podmínkách se dalo získat 25 000 na zprodukování posudku. Je to nyní nějak omezeno? Naopak, ta podpora na ten posudek 25 tisíc tam zůstala zachována. Pokud se podíváte, tedy týká se to zateplování stávajících rodinných domů, tam je ta podpora, nebo tam byla těch 25 tisíc. A naopak je tam vlastně zařazen paušál 25 tisíc do toho výpočtu podpory na zateplení a v podstatě je na tom žadateli, zda v rámci těch 25 tisíc nebo větší částky doloží náklady na vypracování posudku a nebo může tam místo toho dát třeba výdaje za materiál podle toho, jaké výdaje všechny má k dispozici. Není vlastně omezeno, jaká částka je na odborný posudek a jaká je na ten materiál a stavební práce. A tady jenom promítnu vlastně, když se dotýká tady zateplení, tak tady je těch 25 tisíc korun rovnou dáno do základní podpory na zateplení, to znamená automaticky žadatel, když si zaklikne, že žádá na zateplení Ačko, tak automaticky vlastně má základní podporu 25 tisíc a může ji využít na posudek, na projektovou dokumentaci a podobně. Ale je tam prostě automaticky, stejně tak u výstavby, tady je těch 35 tisíc korun vlastně navíc automaticky a není to už zvlášť. Ono to je i z praktických důvodů, kdy někdy žadatelé si zapomněli o tu projektovou dokumentaci zažádat, takže potom se vlastně divili, že nemají 25 tisíc na projekt, tak teď jsme to dali vlastně do té základní podpory a je to pak způsobilý výdaj, ta projektová dokumentace.
Pak je tady upřesnit stáří kotle starší 20 let, tak ano, těch 20 rovných let platí, ale pozor, mělo by to být tedy v okamžiku, kdy došlo k výměně toho zdroje. Jo? To znamená, že pokud máme kotel s rokem výroby 2003, tak je možné jej letos vlastně vyměnit s tou dotací, ale pokud byl třeba měněn už v roce 2021, tak vlastně v tom roce 2021 ještě toho stáří 20 let nedosáhl, takže tam by ta podpora nebyla. Nevím, další dotaz nevidím, že by se někdo hlásil nebo psal. Nevidím, tak jestli ještě někdo má nějaký dotaz, tak ještě může položit. Já bych se ještě jenom přece jenom zeptal k těm tepelným čerpadlům, když mi firma nabízí bez akumulační nádoby, že to jde do radiátorů a že není potřeba, je tam povinnost té akumulační nádoby vždy u těch tepelných čerpadel a teď nerozlišujeme si vrty nebo s tím kolektorem nebo s tou vrtulí, jak to tam je s tou akumulační nádobou? U těch tepelných čerpadel výslovně povinnost instalovat akumulační nádobu není. Samozřejmě pokud žádáte na tepelné čerpadlo, které zároveň slouží i pro ohřev vody, tak tam ta akumulační nádoba nebo respektive ten boiler jakoby na teplou vodu bude. Ale není požadavek na to, aby to tepelné čerpadlo mělo tu akumulační nádobu na topnou vodu pro ten účel vytápění. To je na tom, spíš na tom posouzení toho projektanta nebo kdo vám to, nebo té firmy, která vám to bude montovat, jestli tam ta nádoba je vhodná nebo není. Bývá tak, že pro některé topné systémy a některé typy čerpadel ta nádoba potřeba je. Pak zase třeba pokud jsou ta čerpadla nižšího výkonu a třeba je tam podlahové topení, tak tam je většinou ta nádoba spíš nadbytečná a může být dokonce i ke škodě. Takže je to po technické stránce tam většinou není potřeba. Důležité je tedy, co je v návodu k montáži a podobně. Naopak nezbytná bývá ta akumulační nádoba u kotlů na tuhá paliva, včetně teda těch podporovaných kotlů na biomasu s ručním přikládáním. Je to tam, myslím, i v těch našich podmínkách teď jasně vysvětleno. V podstatě většina těch kotlů, které jsou aktuálně na trhu s ručním přikládáním, tak má dle platných předpisů a dle platné normy povinnost instalovat akumulační nádobu, a to i tehdy, když na tu jejich instalaci není žádáno v tom našem programu Nová zelená úsporám a nebo v kotlíkových dotací. Ta povinnost instalace akumulační nádoby u těchto kotlů vlastně vyplývá z požadavků normy, že ty kotle mají mít provedeno měření účinnosti a emisí jak při plném výkonu, tak při sníženém výkonu, což výrobci při tom plném výkonu povinně dokládají, při tom sníženém výkonu je to měření nepovinné a část výrobců toho využívá, že zkrátka vědí, že při tom sníženém výkonu by ty požadavky normy nesplnily a v takovém případě je ten výrobce vlastně povinen v tom dokladu nebo v tom montážním návodu upozornit na povinnost nebo na povinnou instalaci akumulační nádoby, pokud ten kotel bude provozován i s jiným než tím maximálním výkonem, což teda pro ty instalace v rodinných domech platí prakticky vždycky. Na trhu je i několik teda kotlů typů, které mají tu zkoušku provedenou i při sníženém výkonu a vyhověli a v takovém případě nádoba není požadována. Pak je tady dotaz na fotovoltaiku a využití části vyrobené energie pro komunitní sdílení, zda to je možné. My to nemáme zakázáno, nebo naopak počítáme s tím, že ty žadatelé budou chtít, jak se rozvine komunitní energetika v budoucnosti, takže ji budou chtít
využívat, takže i zapojit se do toho, není s tím problém. Podmínky tam tom jsou poměrně, myslím, jako nekonfliktní, není tam žádný zákaz v tomhletom směru. Tak, tady pak je dotaz. V prezentaci bylo napsáno, že průkaz energetické náročnosti budovy bude muset být zpracován i u lokálních topidel, což u starších plynových domů je nereálné splnit, aniž by je nezateplili. Neuvažuje se zde výjimka, když by se jednalo o sociálně slabé rodiny. Tady tomu dotazu úplně nerozumím, co je myšleno, ale upozorním, že ten průkaz energetické náročnosti, pokud se týká instalace zdrojů, tak je vyžadován vlastně pouze tehdy, pokud je měněn stávající plynový kotel anebo elektrokotel za, nebo včetně teda lokálních topidel na tuhá paliva nebo na plyn těch vapek, pokud jsou měněny za tepelné čerpadlo, tak v takovém případě buď to průkaz a nebo protokol s výpočtem té třídy obálky budovy. Je to podmínka programu, takže platí pro všechny žadatele. Výjimka tam asi není důvod. Tak možná poprosím paní tazatelku o upřesnění. Děkuji. Tady se mě jedná o to, že tady už měl dotaz, co se tím myslí lokální topidlo. Bylo tam řečeno, že i krbový kamna. Tak proto se ptám, protože většinou ty důchodci mají ty lokální topidla ve formě krbových kamen a dávají výměnu. A určitě už teďka na to nemají, no, aby zateplili. Jo, rozumím. To je to není u výjimka. Lokální topidlo vlastně jsou definovaný v předpisech, jo? To je odborný pojem. Dokonce ty definice máme i v těch závazných pokytenech v kapitole 12. Pokud jde tedy o lokální topidla na tuhá paliva, to znamená kypetry nebo kamna na uhlí, na dřevo a podobně, která budou měněna, tak tam ten požadavek na dokládání třídy obálky budovy, to znamená třeba toho průkazu energetické náročnosti, vůbec není. To se týká jenom těch elektrokotlů, přímotopů, plynových kotlů a podobně. Super, děkuju. Jo, takže tam jako je to, tak se to vysvětlilo, děkuju. Děkuji za informaci. Tak, pak tady je dotaz, plynový kotel musí být v provozu 20 let. Máme klienta, který provedl výměnu plynového kotle 7/2023. Jen je schopen doložit uvedení plynové kotle do trvalého provozu 11.12.2003. Tady jenom upozorním na to, že měněn je, nebo není tam přímo stanoveno, že těch 20 let byl ten kotel nepřetržitě provozován, musí být prokázáno to jeho stáří. To znamená, tím dokumentem o instalaci by to bylo možné prokázat to stáří kotle, ale současně platí podmínka, že podporována, aspoň tedy v programu, nová zelená úsporám je výměna stávajících hlavních zdrojů tepla na vytápění. To znamená, že pokud by se jednalo o kotel, který je vlastně odstaven a neprovozován a v tom domě je používán jako hlavní zdroj tepla, zná ten převládající nějaký jiný zdroj, tak v takovém případě by nemělo být na výměnu toho kotle žádáno. Tady je to, myslím, spíš, Martine, myšleno tak, že vlastně není těch 20 let vlastně nebyl v provozu. Mm-hmm. Jo, jo, takhle, jo, že to je... 7.23 byl vyměněný a 11.12.23. Počkat, ano. Jo. A už je vyměněný vlastně. Tady je psaný 7/... Tady je červenec, to ještě nenastalo. Jo, červenec. Jo, ale to je možná chybka. Takže ještě není vyměněný. Takže už má nové tepelné čerpadlo. Takže teď jenom, jestli takovou výměnu podpoříme nebo ne. Ideální by bylo doložit, že ten rok výroby je
tom roce 2003. Pokud to je splněno, nebo před tím rokem 2003, většinou tam nebývá přesný datum, takže budeme vycházet z toho roku, který tam na tom štítku je uveden a bude to spíš na individuální posouzení takovýhle případy, které jsou hraniční. Jo. Takže ale předpokládám, pokud je tam na výrobním štítku ten rok 2003, že by ta podpora byla možná, že se to zkrátka zaokrouhlí na ten rok celý. V případě teda poprosím, když máte tenhle ten případ, pošlete ty dokumenty, které k tomu máte, k nám na fond, na dotazy a my se na to podíváme, jestli tam najdeme možnost podpory. Tak dále, u výměny oken v rodinném domě mě projektant upozornil, že výměna oken v garážích se nekvalifikuje na dotaci. Například myšlené, ano, tak... Opět to by mělo být téma spíš na ten další příští seminář, kde se budeme tomu zateplování rodinných domů věnovat podrobněji. Platí tam, že podporována je výměna vlastně nebo zateplování konstrukcí na obálce budovy. V případě novostaveb máme přímo stanoveno, že garáž má být uvažována jako nevytápěný prostor, to znamená, že v takovém případě vlastně by takové okno nebylo na obálce budovy, ale bylo by vlastně na nevytápěném prostoru. U těch ostatních stávajících staveb, co se týká těch garáží, tak pokud je doloženo, že jsou vytápěné, že jsou součástí vytápěné zóny, tak tam ta možnost dotace je. Tak, jestli ještě tady je nějaký dotaz, tak ještě zodpovíme. Pokud jsme tady všechny dotazy vyčerpali, tak já bych chtěl poděkovat určitě kolegům, kteří tady prezentovali a byli na chatu. Chtěl bych poděkovat vám, že jste se zúčastnili. Moc si to vážíme, že máte zájem o programy Nová zelená úsporám, případně kotlíkové dotace a budeme se těšit případně při dalším webináři zase na naslyšenou a naschledanou. Děkujeme. Naschledanou. Taky děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme. Díky. Naschledanou. Děkujeme. Naschledanou. Děkujeme, shanou.